Beautiful stadium, we spoke about it. Second, after hours, of course. To nemáte v Norsku, lejtlovi. To mají jenom umělka. Lizátka jsem samozřejmě zažil. A dřív vypadali větší, teď vypadají menší na tomhle stadiáku. Dobrý den! Komplikujeme si ten zápas, prostě strašně si to komplikujeme. Jo? Nemoši, jde, pojď, jde, pojď! Postoupíme, pojď! Jdeme, jdeme! Hoši, jde, hlavně, pojď! Dneska si hrál jak Spartesu. But the bounce was lucky for me. Hey! Come on, this is Slavia, come on! Beautiful stadium. We spoke about it. Looked like one of the nicest stadiums maybe in the league at the moment. Second after ours, of course. It's also good for today with the freezing weather and stuff. It's looking pretty good. Looking pretty good. Smelling like a win. 9,000. Very good. Yes. On the 10th. Yes. We have in Norway. To mají jenom umělka. No, vy máte. No. Only plastic grass, artificial top. Grass. Šup! Fast, yeah. Jo? Yes. Good technique. Musím říct, že arena je fantastická teda. Fakt to mají tady kluci krásný a tyjo no. Kež by to takhle mělo 16 týmů v lize, no. Má to zatím jenom pár týmů, tak uvidíme, jestli se to rozroste, protože to je radost tady hrát pro ty hráče, jak pro domácí, tak i pro hostující, takže jsem nadšený a těším se na zápas. Jo, tak nějaká ta nostalgie tam asi z hradecké strany je, takže na můj vkus jsou nějak moc vysoko, tak snad nespadnou. Co ten zadražil teda? Jindro, chceš to takhle? Radši zkontrolujte si moji sestavu. Sando! Radši zkontrolujte moji sestavu. Zafy a Ševa. 6 minut do rozcvičky, chybí 6 balonů, 5 balonů teda. Kámo, mi to tam nechají, ty to normální. Tome, co se děje? Já to víš, musel jsem jít z Prahy autem, abych jim přivez míče. Děkuji. Mila mě volá ještě. Jdeme, pojďme. Pojď. Jdeme už, pojď. V Hradci jsem z toho odkopal dost, vlastně v 18 jsem tady nakoukl do ligy a šel jsem pryč až ve 24, takže nějakých 6 let, přes 100 startů mám určitě, takže
určitě kus sebe jsem tady nechal. Lízátka jsem samozřejmě zažil a dřív vypadali větší, než vypadají menší na tomhle staďáku, ale mám hroznou radost ze stadionu, co se jim tady povedlo vybudovat. Oproti tomu, co tady bylo, to bylo fakt strašný, to už prostě nebylo důstojný pro takovýhle město a jsem rád za ten stadion. Měl jsem nějaký problémy se svalem, teďka už jsem v plném tréninku, takže očekávám prostě, že se každým dnem zapojím k týmu a samozřejmě budu klukům fandit, ale jako vždycky je lepší být na hřišti než na tribuně, budu daleko nervóznější, takže doufám, že to zvládnu. Útočníci u sebe! Jdeme od začátku, jdeme, pojď! Co se daří? Jdeme na ně! Promiň, jdeme. Co se daří? Jo. Dobrý den. Clear on. Everybody has to do it. If you touch that line, everyone, they get three days for nothing. Komplikujeme si ten zápas, prostě strašně si to komplikujeme. Jo, dobře jsme do toho vstoupili, jo, máme nějaký šance a tak dále, ten výkon náš je kvůli nepřesnostem. Jo, protože prostě ztrácíme balony v ofenzivě úplně nesmyslně, dáváme jim breaky, nehrajete jako Olomouci, nehrajete jako Zlínem a nehrajete jako v Tiraspolu. Myslím, ne běhání, ale souboje, prostě tělo, nejdete do těch protihráčů, tak jak jo, jedinej vole, IK je schopný vyhrávat, jo, do defensivy, jak to zvládáte dobře, jo? Ne, moši, jde, pojď, jde, pojď, postoupíme, pojď! Od nás si myslím začátek dobrý, bylo tam pár šancí, myslím, že se šel ze strany sám na bránu, takže škoda, že se nám nepodařilo dát gól, jinak prostě těžký venkovní zápas na těžkém hřišti prostě. Proti houže na týmu soupeři, no, takže já doufám, že druhý poločas zlomíme. Ne, jenom o přestávce jsem přišel podpořit, dá se říct, kuky, poplácat za výkony, jakoby já nejsem ten, co by to nějak hecoval a určitě to nechám spíš na trenérech, ať si k tomu řeknou svý, takže já jsem spíš jenom taková morální podpora. Samozřejmě nějaký lidi se chtěli fotit a hlavně jsme tady potkali spoustu lidí, co tady pracovali i před nějakýma těma, nevím, před osmi lety, co jsem tady byl, takže furt ty stejný lidi, dá se říct. A nechte dva útočníci furt u sebe to natahujete. Jo? Dobře! Super Miko! Dobře, Vali! Dobře! Zavolej Stanu a asi
soupeře asi Standa a Sinia a Šerif! Šerif! Dneska jsi hrál jak Spartesu. Vole. Hlavně, vole, teď regenerace a práce. It's good feeling, tough game, tough away stadium. A lot of traveling these last couple of days, so it was a hard fought game, but the guys fought all the way and they were getting more and more tired, so the goal would eventually come anyway. So yeah, it finally came in then, but yeah, it was a good, tough game for sure. I pushed the guy in front of me a little bit and then I just got a header on it and I didn't think it would go in, it was in the corner, but the bounce was lucky for me because it bounced under the goalkeeper's arm or something, so good feeling, of course. To máš dvojnásobný čistý konto, ne? 120 minut, to se počítají dvě, ne? I feel happy, man. I'm happy. You see the fans here? Yeah, you can show them, man. Huh? You see they are doing great things. Top, come on. Let's go. Go Slavia, come on. Na to mám říct, je to neuvěřitelné. Děkuju za to všem. No. Po strašně dlouhé době vlastně, já nevím, od Kroměříže, no, tak těžký zápas samozřejmě v tomhle počasí. I když dneska nám to teda pomohlo, protože ten první gól, kdyby asi byl normální počasí, tak by padnul těžko, ale jo, zaplať pambu za to. Potom
po té cestě, co jsme zvládli do Zlína, tak teď to byl další vejlet, tak jsem rád, že ho máme úspěšně za sebou. Doufal jsem, že to nedojde do penalt, že kluci dají gól, protože penalty už, to už je takový, že samozřejmě může kdokoliv cokoliv. Takže jsem rád, že jsme se prosadili ze standardky a že jsme ten zápas zvládli. No, pak za 1-0 samozřejmě jsem tam nějaký nervy, byly tam nějaký závary na tom hřišti, nikdy neví, co se stane, ale jsem rád, že to kluci zvládli, důležitý vítězství a jdeme dál v poháru. No, je to fakt náročný, to už v tom prodloužení fakt jdete jako na hranu svých sil, tam už to i smrdí nějakým zraněním nebo čímkoliv ještě v téhle zimě, takže klobouk dolů před klukama, jak to zvládli, protože bylo vidět, že soupeř už dostal křeče, ale naši kluci pořád prostě makali, běhali, takže super, klobouk dolů před ním. Nejdůležitější je výsledek, který je samozřejmě pro nás postup, takže za to jsem rád a všechno kolem tady, perfektní stadion, přišlo hodně lidí, takže dneska pozitivní večer.